Polovina lidí si myslí, že v tuhle dobu jim už bylo dost let, věděli moc dobře, co dělají a celkově hrajou s tím, že v Koreji je spoustu rasistických lidí a že oni mohli být jedni z nich. Druhá polovina lidí říká, že jelikož nevyrůstali v téhle americké kultuře, je dost možný, že vůbec nevěděli, co to znamená, anebo nevěděli, že to nemají říkat a tak to prostě řekli. Nebo taky, že k tomu mohlo to studio donutit, že prostě chtěli, aby řekli každý slovo a nikdo se jich neptal ohledně toho, jestli tohle jedno slovo můžou vynechat. Ona celkově tady ta celá situace je strašně shady, protože tohleto video bylo soukromý a potom ho ta nahrávací společnost měla vydat, když chtěla některé z těch holek ohrozit a chtěla je donutit k tomu, aby dál pokračovali v té skupině. Říká se hodně, že Jennie chtěla odejít z Blackpink, protože chtěla už dřív mít svoji solo kariéru a oni jí prostě vyhrožovali, že pokud to udělá, tak zveřejní tohle video. A teďka ho třeba zveřejnili, protože po nich chtějí něco nového. Hodně lidí si právě myslí, že tour vznikla přesně kvůli tomuhle, že YG je vydíralo, aby na tu tour šli, i když to jakoby nedává smysl, protože nemají nic nového, jsou vyloženě uprostřed svých solo kariér, který teprve rozjíždějí. A samozřejmě jediný, co pod YG už je ta samotná skupina Blackpink, ale ne oni 4 jako soloistky.